o tom, že ukončíte výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, 22. ročník v městě Slaný. Na bráně velvarský kohout se otáčí, jak vítr píská, tak tancuje. Dolů se dívá, do rytmu skotačí, je trochu zrazlej, vždyť dlouho už tu je. Prý ve prýko krhal, však jen tak tence, prošel touto branou z blízký velvár host. Sná se té historce, jak tvrdá vejce, poslali, když se stavil pražský Karlův most. Ať vychrvá, a nebo ne, nespadl nikdy, nespadl a nespadne, a nespadne. Ať vychrvá, a nebo ne, nespadl nikdy, nespadl a nespadne. Poslouchal zvony a kroky stráží a nářky z bídy a strach z morovej chrám. Mám strach a taky radost, úsměvy stváří od slaňáků z domů, ulic, baš a brán. Já strach mám a taky pozoroval náměstí z radnicí, kde kdysi stávaly stráže přísné justice. Koš a kruh z řetězy na pravý stodlicí, špalek a hranice pro čarodějnice. Ať vychrvá, a nebo ne, nespadl nikdy, nespadl a nespadne, a nespadne. Ať vychrvá, a nebo ne, nespadl nikdy, nespadl a nespadne. Zažil pár století míru a válek, a i když tam nahoře někdy hrozně zeme, na nás dívá a kouká do dálek. Přežil všechny generace a přežije i zeme. Protože vám hrála na závěr festivalu Valník Slánská skupina Deratizéři a to byl Frenky, pan Jiří Strojnach, Stáskeva, Janša a já váš šéf Deratizér. A protože ať vychrvá, a nebo ne, nespadl nikdy, nespadl a nespadne, a nespadne. Ať vychrvá, a nebo ne, nespadl nikdy, nespadl a nespadne. Děkujeme Deratizéři ze Slaného. Díky moc, hezký večer, dobrou noc.